Horaličky, víte, suravera. Dneska tady máme unboxing. A koupil jsem si hodinky z internetového obchodu Alfa. Alza.cz. A jmenuje se to od značky Polar. Polar. Tady můžete vidět Polar. M400 GPS Running Watch. V překladu ty GPS běžecké hodinky. Máme tady s připojením Bluetooth, takže tady to má, že to má hrudní pás a dávám to tebou frekvenci. Pak tady je to pod Polaru, no, značka. Doručil mi to do Hradce Králové, bydlím v Hradci Králové, kdybyste se mě doptal, tak mě, nevím, můžete navštívit a já se s váma sejdu. Pak je tady Running Index, pak Calorie, Sleeping Monitor, něco proti potu a tak a Open Here. To je jedno. No a tady máme, že si to Get Polar Follow, Free Up, web service, že je to zadač apka, no a různý sračky a asi teďka budete slyšet nějaký bouchání, to je, že tady u mě prší a bouchá to na okno. Jak Google Play, tak v App Store si to můžete stáhnout a teďka to asi otevřem. To budu otevírat jednou rukou, takže no takhle, to nebudu ještě otevírat. Ale uvidíme se, až to otevřu, protože si musím odložit mobil a nemám tady, čím bych to podepřel, jo? Takže se uvidíme, až to rozbalím. No, ups. No, a už tady máme samotné hodinky. Tady jim máme ochranou folii, tady nějaký ty igelity na tom a tak. Rozbalený, to vám to ukážu až Tak, už to tady máme rozbalený a tady je nějaká ochranná folie. Ano, pak tady je let's go a tak. A tady vzadu by k tomu neměla být nabíječka. Wow, wow, wow. Jo, takže tady máme samotné hodinky. Tady je k tomu pás a tady ještě nějaká ta pičovinka a tady máme nabíječku. Sice nemá to tady takový ten hlavní konektor, ale to je jedno. No, každopádně vám děkuju za shlídnutí videa. A uvidíme se u dalšího videa a s vámi se loučím, čau čau.